S třemi, Roberte. S třemi ty jo, víš. Prej, půjdu háni, že vám zase vidíte. Nezajímavý košík. Pozor! Ale všichni se nedočkají. Aby jsme nebyli mokrý. Tak a to je krásný šatřený. A to je ty hezky úžasný. Takže lidi je příjemný. No tak teď už ji nemá, ale. Mm-hmm.